Tak vlastně jak se cítíš po zranění? Odehrál si pár zápasů, tak jak se cítíš? Já už se cítím dobře, už těch zápasů bylo docela dost, já myslím, že o tom zranění, to už si příště si na to nespomenu vůbec. Můžeš mi zhodnotit sérii s Chomutovem, že dneska jste prohráli vlastně 6-3, tam jste dvakrát prohráli o gol, v čem byl největší rozdíl? Největší rozdíl, já si myslím, že hlavně velká chyba byla, že jsme nezvládli udělat nějaký zápas u nich, kde jsme oba dva zápasy prohráli těsně. A jak ten první v prodloužení nebo ten druhý kvaky nás držel a my jsme nezvládli dát góly, aby jsme odskočili a to byl ten problém. No. A jaký pro tebe byl osobně ten zápas? Vlastně střelil si dva góly, což po zranění není úplně špatné. No ale ty dva góly už nic neznamenaly, takže kdyby přišli na začátku zápasu a byly to první dva góly, tak by to bylo něco jiného, takhle už vlastně od konce první třetiny nic nešlo. Bohužel. Díky.